Tatra. Ideální vozidlo nejen do slovenských hor, podle kterých se jmenuje, ale i do džungle, do pouště, do tundry, prostě do těch nejdrsnějších klimatických zón a těžkého terénu. Naše kopřivnická automobilka, která patří do holdingu CSG, začala ve 20. letech minulého století právě ve slovenských Tatrách testovat svá vozidla a v té době také začala používat podvozek, který má místo rámu, na kterém jsou zavěšená kola, centrální nosnou rouru s výkyvnými polonápravami. Tatra je díky tomuto unikátním řešení podvozku světoznámá značka a oblíbený kus ve vybavení v mnoha řadě armád. To ostatně dokazuje i naše bohatá expozice zde na IDETu, kdy můžete na podvozku Tatry vidět obrněná vozidla Titus, Patriot, vyprošťovací automobil Treva 30 a dokonce i těžká houfnice Murana. Unikátní podvozek má své uplatnění také u vozidel pro záchranné složky a civilní zákazníky. Těžaře, zemědělce, lesáky, stavbaře. A dnes jsme u světové premiéry nové generace automobilů modelové řady Tatra Force určené pro záchranné složky. Tato modelová řada představuje zásadní vylepšení koncepce kabiny a široké nabídky moderních motorů, jež výhledově doplní i alternativní pohony, které představíme na konci tohoto roku.